Tak můžu udělat reklamu. Já si nesundávám helmu, aby mě lidi nestolkovali. Tak to mě rozmáš, vole, mě rozkostičku, vole. To umím, no. Ne, tohle je jako super, ale... Řadit jedním prstem, jenže mi tam vadí ten kloub. Já ho prostě nedomáčknu, vole. Se to sešteluje. Ale já se dím, že jim to někdo nevykrade, tyhle. Můj pod kamerama. No ale tak stejně, když co čeká. Ale já jsem si tady dával minule ten zákys, ten kefír. To bylo dobré. A říkal jsem si, jak se to tu jmenuje? Statek u Navarů. Návarů. A kde to je vůbec? Tohle je Kolní, ne? Ne, Velechvín. Velechvín? Tak ve Velechvíně. Velechvín a statek u Návarů. Hele, samoobslužný, koupíte, zaplatíte, nesmíte krát, vyrobit si. Ale bez lepku tady asi nic nemají. Sušenky s medem, pšeničná mouka. Ale hele, kmín, mák, nevím co to je. Co to je? To je praso, no, nebo co to je. No, je. To mají tady Hele, kmín, syrupy. mák. Aha. Kmín a mák. Ale co Tak je to tohle? asi nějaký bílej mák možná. No. Medíky. Zelňáky, hele. Do těch jdu. Jo. Zkusím. Ukaž, ale to je hezky popsaný všechno. Pšeničná mouka, já se asi nenajím prostě. To nevadí. To mi vůbec nevadí. Prdele. QR kód pro platbu, hele. Jo, já jsem si říkal. To je super. A dneska to mají docela vybraný. No tak hele, ale je to dobrý. Víš, že jim to takhle jako... Tady někdo rozbil sklenici. Jsou to dobytci. Ale dneska to mají docela vybraný. Já jako něco zkusím, ale... Ale nevím, kam si to strčím. Do prdele si to strčí. To je jedině, no. Oni nemají mlíko, já jsem si chtěl vzít mlíko. Mě štve. Hele, jahodový džem, rakitníkový, meruňkový, borůvkový, horký maliny. Horký maliny, hele. Vyšeň, malina. Ale tohle je super, to o tom ani nevím. Tak tam bylo za nějak 69. 69. Dobrý číslo. Aha. Jsou moje. Cože? A jsou moje. A já nevím, kam si to mám strčit. Do prdele si to strč. A že bych něco vzal, ale... Já ti ten ty brašny, jestli chci. Vajíčko jedno si. Vajíčko. No. Vem aspoň celý plato, tyhle, to bude na omotek. Ale já mám slepičky. Ale já zkusím ten kmín. Kmín a... A tohle prostě nevím, co je. Jo? Asi jo, viď, vypadá to. No. Tak já zkusím kmín a to mám jako nějaký číslo, jo? Nebo... Co mám udělat teď? Naskryj ten kód a dej tam 100. Jo, takhle. Takže já si musím zapnout banku teda. Jo. Jo. A nebo můžeš normálně tady ten den aktivujte dotekem, zadejte částku v platbě a přeložte. Tak to udělej. Zadejte částku, kolik? 100. Jo, no. Zaplatit. Přelož. Já mám hodně. Kurva. Hotovo. To je vymakaný. Máš účtenku a čus. Fungu tady rozbije, vole. Co se stane? No, tak super, tak já mám kmín. Vidíš to. Hele, ale umývaj tady toho mraky, jo. Ty legoučky pejme plný, vole.
Vždycky je to nějaký prázdný. Minule, když jsem tady byl, tak to bylo plný masa, vole. No, sejry nemá. Víš co? Mlíko, no. To je paráda. Ten kefír minule, hele, vždycky jsem si vzal jenom blumovou marmeládu. Tam jsem si to s tím kefírem třeba 2 deci. Vypil a lukusy. Krásný perlo na jazyku. Asi mohli být nějaký kuště vypít to tady, ale to asi... Statek u návaru, no to říkám. Tady je nějaká 100% limča. Tam něco plave. Tam, kde něco plave, tomu já nevěřím. Taky. 4,5? Já nevím. 4,5, 3/4 celá.